Na co myslíme při cestě do školy? Chvátám, nemám chvíli klid. Co si myslíte při pondělku? Včera neděle byla, včera byl hezký čas. Na co myslíme, když vejdeme do třídy? Řekni, kde ty muži jsou, co se čertu mohlo stát. Řekni, kde ty muži jsou, kde mohou být. Proč se těšíme na přestávky? Cigaretka na dlahy. Co si myslíme, když chvátáme na oběd? Nás nedogoňa. Co si myslíme o našem třídním? Sex bomb, you are sex bomb. Jak si představujeme naši budoucnost? Být stále mlád, to bych si přál, být stále mlád. Co si myslíme po diktátě? Jsem dysgrafik a dyslektik, v srdci mám žár a v oku mám tik. Co říkáme, když učitelé diktují novou látku? Zpomal máš při vysokou rychlost. Na co čekáme při zkoušení? Čekám na signál, ten se nepřichází a tak čekám dál. Co si myslíme o taháku? Jsem tak ráda, jsem tak šťastná, že jsi se mnou, dík za to, že tě mám. Co si myslíme, když se nás učitelé zeptají, jestli máme domácí úkol? Musím tě lhát. Co si myslí učitel, když jdeme k tabuli? Pojď se mě za tebou zblížím, pojď se mě, já tě nepoblížím. Na co myslíme u tabule? Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevinně, tak prosím Pětku, ne. Když se začneme učit na maturitu? Je to o hvězdách. Co nás čeká den před maturitou? Dlouhá noc, nikdo z nás nejde spát, bude dlouhá noc. Když neodmaturuju? Nepůjdu domů, byl bych doma byt. Jak budeme vypadat po maturitě? Denně ožralej. Jak vidí naši budoucnost rodiče? Probovaní inženýři, sinus, kosinus, deskriptiva. Jaké bylo naše studium celé 4 roky? Pohoda, klínek a tabáček. Jak budeme vzpomínat na naši školu? Byla to taková